byl tou hlavej pták, toulal se světem, no a tak o jednou osud do Detroitu svál. Tam auta dělal na pásu, ty pro rychlost i na krásu, pro pány z firmy Motors General. Vždycky, když bral vejplatu, dluhy odčet a outratu, viděl, že i kdyby hodně mák. Mínus vždy zbude a ne plus, že nikdy neušetří na ten vůz, co je tu dělal značky Cadillac. Večer, když líhal v baráku, tak sny měl o tom bouráku, má dlouhej čumák, jezdí jako drak. A že nesedal na sucho, tak nápad klep ho za ucho, jak získat fáro značky Cadillac. Pomalu vzít po kuse kus, až bude celý vůz, a potom stříknout krásný zlatý lak. Pomalu čas od částku, vzít další součástku, až bude komplet celý Cadillac. Tak šrouby, písty, ojnici pronášel tajně v rádnicí, měl pod kabátem jako kokanvak. A v kůlně hned u baráku tam kutil na tom autáku, co z něho jednou bude Cadillac. Když propítal se v rádnicí, křičel, jsem v osmým měsíci, smál se, když měl na bránici tlak. Tak aniž si kdo čeho všim, pronesl ven rychlostní skříň, podpaží volant a soustavu pák. A jak utíkal za dnem den, každým dnem blíž byl dědův sen, že jistě všechny známý trefí šlak. Až s blednou bledou závistí, když kylem kolem prosviští, ve vší svý kráse novej Cadillac. Tak vzít po kuse kus, až bude celý vůz, a potom stříknout krásný zlatý lak. Pomalu čas od částku, vzít další součástku, až bude komplet celý Cadillac. Uběhl pár zim i pár jar, karoserie mění tvár, dědovi mýmu tohle už loňák. Měl půlku kastle hranatou a druhou půlku kulatou, měl zvláštní frak ten jeho Cadillac. A stalo se i bohužel, že každý dvířka jiný měl, jak kdyby po tý kastli přejel vlak. No víc vám říkat nebudu, prostě vytvořil obludu, spíš jako Loch Ness než jak Cadillac. Když prvně vyjel na cesty, vznikly ve státech pověsti, že viděl farmář cestou zlatý mrak. Že vsadí poslední halíř, že to byl jítací talíř, i když to mělo značku Cadillac. Tak vzít po kuse kus, až bude celý vůz, a potom stříknout krásný zlatý lak. Pomalu čas od částku, vzít další součástku, až bude komplet celý Cadillac. Ten vůz byl divnej nesmírně, vypadal zkrátka vesmírně, když na něj kouknul, tak přecházel zrak. Teď už je ale jasný to, že nebylo to UFO, jen dědův prapodivnej Cadillac. Hned ten den dědu fálej, stopnula hlídka z Harley, co je to za typ tenhle Cadillac? Hej, vylez ven z tý ozdoby a koukej říct rok výroby. A děda řekl, rok výroby? No tak. 1941, 1942, 1943 a 1944, 1945, 1946, 1945.